Nejvíce přeplacení fotbalisté v současnosti. V dnešním videu si ukážeme, kolik vydělávají jednotliví fotbalisté a kteří z nich jsou z mého pohledu přeplacení. Jedni kvůli marketingovému jménu, jiní za výkony v minulosti a u některých ani nevíme proč pouze vydělávají hodně peněz, ale nikdo to nechápe. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičné TV. Jinak pokud chcete video o hráčích, kteří jsou naopak nedostatečně placení, tak napište do komentářů, chceme malé platy fotbalistů a během tohle týdne si myslím, že čtvrtek, pátek bych to mohl stihnout. Takže pište do komentářů, pokud chcete takýhle video a my dneska už jdeme na top 30 přeplacených fotbalistů. Začínáme 30. místem, na které se vybral De Gea z Manchester United, který si přijde na 375 tisíc euro týdně. Pro srovnání takový Alisson si za týden vydělá 90 tisíc a Ederson 100 tisíc, což je vzhledem k výkonům naprosto neporovnatelná cena a i proto jsem zvol Davida, jehož výkony mají sestupnou tendenci. Podobná situace panuje s Oblakem, který vydělává dokonce 400 tisíc euro týdně, ale na rozdíl od Echy si stále drží top výkonnost a je oporou svého týmu. Pokud jeho plat ale srovnáme s tím, co dostávají jiní brankáři, tak i v plat musíme brát jako nadhodnocený. 28. místo a Julian Draxler. Průměrný fotbalista, ničím extra zajímavý, přesto si v Paříži týdně přijde na 137 tisíc euro. Na náhradníka a hráče, který není nějak důležitý, je to spoustu peněz i pro šejky. Juan Mata byl na odchodu z Manchester United, v posledních letech šel výkonnostně extrémně dolů a do moderního fotbalu je jen stěží použitelný, protože mu chybí rychlost, která je zvlášť v herním stylu, který v Manchester United chce aplikovat naprosto klíčová. Přesto dostal novou smlouvu s nadstandardním platem a teď už se ho jen těžko zbaví. Před minulou sezónou ho ještě nikdo neznal, ale v létě se o Joviče strhla bitka. Kmenový hráč Benfiky hostoval ve Frankfurtu, kde pobláznil nejenom Bundesligu, ale také Evropskou ligu a jedna vydařená sezóna ho vynesla až do Realu Madrid. Navíc dostal luxusní plat 400 tisíc euro týdně, což z mého pohledu za jednu úspěšnou sezónu je extrémně přestřelený a pokud se mu pár zápasů nepovede, tak ho s podobným platem jen velice stěží budou prodávat. Případ Benzemi asi všichni dobře známe, ale plat 318 tisíc euro týdně, z mého pohledu to prostě jeho dlouhodobým výkonům Určitě neodpovídá a není to za mě útoční číslo jedna velkého evropského klubu. Quadrado vstřelil v Juventusu za pět let pouhých 14 gólů. Nakřídlo na křídlo naprosto šílená bilance a v top klubu z mýho pohledu neakceptovatelná. Přesto si týdně přijde na 142 tisíc euro. Lukaku vyměnil Inter za Manchester United a částečně také kvůli velkému platu. 302 tisíc euro by mu v Anglii za týden nikdo nedal a zároveň jistotu v základní sestavě nebylo o čem. Šaka nemá vůbec co dělat v arzenálu, o to více šokující je jeho plat 100 tisíc euro týdně, přestože se svým by jen těžko hrál v nějakém průměrném klubu. Chodí pozdě do soubojů, riskuje červené karty, zbytečně dostává žluté karty, je pomalej, nestíhá a vlastně jediný, co ho drží, taky kopací technika. Ale na Arsenal je to extrémně málo a na 100 000 euro ještě míň. Je vtipný, že náhradník Manchesteru City, Claudio Bravo, bere více než hlavní brankář Ederson. Konkrétně si Bravo týdně přijde na 115 000 euro. Ještě před pár lety byl Benteke obávaným střelcem, dnes je mu 28 let, ale obávaný už určitě není. Za poslední dva roky dal jen čtyři góly, přesto si týdně vydělá 120 000 euro. To jsou neskuteční čísla na počet gólů, který dává. Jo, to je to až trošku směšný, když se podíváme na platy jiných fotbalistů, který mají třeba poloviční platy, ale jsou fotbalové úplně, ale na úplně jiný úrovni. Perišič je dalším průměrným hráčem, který se nepochopitelně drží ve velkém klubu. V Interu už ho nechtěli, ale přesto si zase našel jiný velký klub, Bayern Mnichov, který mu dal další šanci. Plat 163 tisíc euro je znovu vysoce přestřelený a absolutně neodpovídá jeho fotbalovým schopnostem. V Lyonu zažil skvělou sezonu, tak si ho chtěli stáhnout zpět do Real Madrid. Ale Mariano Diaz se zde vůbec neprosadil. S platem 165 000 euro je momentálně jen stěží prodejný, protože podobné peníze mu vzhledem k jeho fotbalovým schopnostem asi těžko někde dají. Na druhou stranu není ještě úplně starý, je v ideálně fotbalovém věku, takže by si to angažmá mohl najít, pouze bude muset jít s platem dolů. Kedera ten už má to nejlepší za sebou a ve svý době byl skvělý hráč, ale v posledních letech ho trápí zranění a fotbalově šel hodně dolů. Ani tentokrát ho ale vy. Juventusu neprodali, dostal další šanci navíc s platem 142 tisíc týdně. Ashley Young to je kapitola sama pro sebe. 120 tisíc euro pro hráče, který víma jedné sezóny nikdy vyloženě nevynikal, byl pouze slušným náhradníkem je přestřelený, kapitánská páska ještě víc přestřelená, ale dneska jsme tady kvůli platu. Zkrátka 120 tisíc euro je hrozně, hrozně moc. Kde ale k takovému platu přišel Jack Wilshere, to je pro mě obrovská záhada. Více času tráví v nemocnici než na fotbalovém hřišti, přesto si týdně vydělá 100 tisíc euro týdně. Evidentně ve West Hamu můžou rozhazovat. Sanchez taky skončil nakonec v Interu, kde musel jít sice s platem hodně dolů, ale pořád je 178 tisíc euro s přihlednutím na jeho výkony v poslední Dvou letech naprosto ale naprosto přestřelená část. To, že Mandžukič dostává stejně jako Salah nebo mané je k zamyšlení. Ale 195 tisíc euro týdně pro útočníka, který není extra gólový, je to je absolutně crazy. Úplně mimo jakýkoliv přemýšlení. Navíc ho teď ani nezaregistrovali do soupisky pro Ligu mistrů. To je taky ten klasický fail vedení, který se prostě... Dějou se podobné věci. Kritizoval jsem milé Paříž, určitě v cánu se dostaneme i Juventusu. Nebo respektive vy už to posloucháte v momentě, kdy jsme to v cánu řešili. Takže se maximálně můžete podívat o týden zpět. Podobně je na tom také Emrečan, záložník, který má problém s míčem na noze a jeho největší přednost je bojovnost a běhání. Do základu top klubu prakticky nepoužitelný, přesto si v přijde na 178 tisíc euro týdně a stejně jako Mandžukič se taky nevešel do soupisky pro Ligu mistrů. Zase fil vedení, mohli ho prostě prodat, vydělali by peníze, ušetřili zaplat, plat, takhle stejně hrát nebude. Jenom mají nespokojený hráče, který mu platí plat a o tom méně mají peněz na přestupy. Zlatý chlapec s bronzovými výkony. Řeče o Gecem, kterému jsem ale bronzovými výkony ještě hodně, hodně přilepšil. Žije z minulosti, stejně jako jeho plat je za výkony před několika lety. V Dortmundu byl fantastický střel vítězný gol, kterým prakticky vyhrál mistrovství světa pro svůj, pro svůj národ Německo, ale jeho výkony v současnosti už vůbec neodpovídají jeho platu. Tam se bavíme o úplně jiných číslech a určitě ne tolik. Jak může být Otamendi jeden z nejlépe placených stoperů v Premier League, je pro mě taky velká záhada. To 80 000 euro za hráče, který pravidelně dělá chyby a je podepsán pod několika zbytečnými výkony, je při nejmenším velice stěží pochopitelné. A samozřejmě nehraje v základu Manchester City. Střídá nejčastěji tam je Stones s Laportem, takže prakticky za náhradníka který je nejlépe placený. Je to trochu podivný, ale myslím si, že dlouho už si ty nezůstane. Sergio Ramos si vydělává mnohem více než Otamendi, konkrétně 384 tisíc euro týdně, ale za hráče, který dělá podobně jako Otamendi zbytečné chyby, navíc často se nechá nesmyslně vykartovat, je to naprosto přestřelená částka a spíše bych řekl, že je to za dlouhodobý služby než za současný výkony, protože přece jenom pro toho odvedl hodně, nastupuje tam už několik let a přestože s jeho výkony nesouhlasím, tak jeho osobnost a marketingová stránka v klubu dává to smysl, že má takovýhle plat, ale za výkony je to pro mě přestřelený. Podobně je na tom také Diego Costa, který po návratu do Atletika prakticky vůbec nedává góly, což je útočníka celkem problém, pokud nedáváte góly nečekaně. A 307 tisíc je vzhledem k jeho výkonům prostě naprosto neakceptovatelný a můžeme se bavit o tom, že jeho přínos pro tým je, že bojuje, maká, ale v dnešním fotbale prostě může makat kdokoliv jiný, ale nemusí za to stávat 307 tisíc euro týdně. To je prostě Unreal. V takovým, s takovýmhle platem musí to být jeden z klíčových hráčů, zvlášť v Atletiku. Další hráč Atletika Madrid, tentokrát Křídelník Vitolo. Další z mnoha ofenzivních hráčů, kteří se v Atletiku neprosadili, přesto dostávají neuměrný plat svým výkonům. 206 000 euro týdně je neuvěřitelně moc. Raketič měl do angažmá v Barceloně skvělý start, ale postupně jeho vliv začal upadat, až postupně vypadl ze základní sestavy. Dnes už je pouze předraženým náhradníkem s platem 256 000 euro týdně. Chames je zpátky v reálu a na placi stěžovat rozhodně nemůže. 319 tisíc euro týdně je skvělý, ale pouze pro něj. Klub už z toho takovou radost nemá, protože se jedná o fotbalistu, který se neprosadil v Bayernu a teď je zpátky teda v Madridu, OK, ale reálně kromě mistrovství světa se mu nic extra nepovedlo, přesto má takhle velký plat. Právě Coutinho výše zmíněného chamece v Bayernu nahradil, po té, co se sám neprosadil v Barceloně. Pro Bayern je to určitě dobrá volba, myslím si, že on se tam bude hodit, už jsme to několikrát řešili, ale Plat 471 tisíc euro týdně je absolutně šílený a aby ho splatil, musel by být pravidelně nejlepší na hřišti. Pro srovnání, druhý nejlépe placený hráč v Bayernu je Levandovsky s platem 306 000 euro týdně. To je nepoměr vzhledem k výkonnosti a platu obom fotbalistům. A zároveň i Levandovsky dal hrozně moc Bayernu, je tam už několik let, takže o to víc, nebo o to lepší by měl mít plat. opaky, ale pravdou. Dostáváme se do finálové trojce, konkrétně Iguain je přeplacený ještě za své výkony v Neapoli čtyři roky zpátky. S platem 267 tisíc euro týdně je prakticky neprodejný, takže musel v Eventusu zůstat. Druhý Ezil byl velkým kandidátem na vítěze, vzhledem k jeho platu 350 tisíc euro týdně, to není úplně takový problém. A zároveň prakticky v Arználu ani nehraje, je nepotřebným hráčem, který se do širšího kádru dostává asi jenom díky jménu, marketingové značce, ale jeden hráč ho přece jenom ještě trumfnul. První místo a plat 537 tisíc euro týdně. Ano, slyšíte dobře, 537 tisíc euro týdně. To je neuvěřitelná raketa, kterou dostává Gerrit Bale. Suverénně nejvíc ze všech fotbalistů zmíněných v tomhle videu a v reálu by se ho určitě nejradši zbavili, pouze tenhle plat nikdo nedorovná, no a Gerrit nechce slevit ze svých platových požadavků. Raději zůstane v reálu do konce smlouvy, než aby šel s platem dolů, což se zatím také děje a i přes velkou snahu klubu ho v létě prodat, Bohužel neodešel. Pro nás je to nejvíce Přeplacený hráč v současnosti. No a kdo je nejvíce přeplacený podle vás? Napište nám to do komentářů, klidně vaší top 10 přeplacených fotbalistů a třeba budete mít jinou desítku než já. Tohle byla můj top 10. No a do komentářů mi dejte vědět, jestli chcete video o hráčích, kteří naopak nedostávají dostatečně velký plat a zasloužili by si větší. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.